Dobrý večer, moje jméno je Libor Hurda. Mám malou dílnu, víc mě nezajímá. To je ona. Prosím vás, tahle ta fotka je tady proto jednak, abyste si zapamatovali ten nápis dole. Pište si to, nebudu tady většině. A jednak je tady proto, protože na základě mých některých realističtějších realizací, to je jedna z nich, Charlie Chaplin před hotelem v Písku, dostávám často otázku, pane Hurda, prosím vás, kde lejete? A já na to jako tak u svařených saní, že jo, ve sklepě, jak se naskytne příležitost. No a když se dostanem domů k tomu, jakože v jaké slevárně, tak prosím vás, neleju ve slevárně. Všechno, co tady vidíte, tak vzniká na kovadlině. No a když náhodou leju, tak potom vznikají takovéhle věci. Tomu já říkám omluvenka. To je pro paní domů taková vázička, metr vysoká, v kombinaci se sklem. Tak jmenuje se to omluvenka. Na další fotce uvidíte takovýho kašpárka. Já si myslím, že říká se, že člověk, který je optimista, má nedostatek informací. Já si myslím, že optimista může být i informován. To jim si zatím nevím, jak to máte vy. Nevím, co bude na dalším slajdu, protože jsem to zapomněl. Jo, pokud mám někde nějakou výstavu nebo prezentaci, tak se tam ocitne tahle ta věc, pod který je výrazný nápis hlavně hlavou. Ono to vypadá trošku jako reklama na BESIP, ale já myslím jako hlavně hlavou cokoliv, že jo, to prostě já to tak mám. No a tady tohle je věc, která byla prapůvodně určená pro urnový háj městského hřbitova v Brně, trošku teda s nadsázkou předělaná a tady s odvahou vyzkoušená, co by skokánek do vody. Ta letadlo ponorko kánoe, tomu říkám, tak ta má zhruba 4 metry. No a tady máme druhou odvahu, tentokrát asi máme 1,20 m vysokou a z téhletý plastiky vidíte, že odvaha občas může být i na prd. Teď nevím, co přijde dál, já bych vám jako pokračoval dál v tom komentáři. Kinetická věc, hlava v životní velikosti, točíte-li tou kličkou, jmenuje se to I had a dream, tak se protáčí ta panenka nahoře v té hlavě tomu chlapíkovi a vzadu ta palička v nějakých intervalech bouchá do té rolničky a celý je to takový hravý, je to trošku jako hračka pro děti, i když asi nějaký šikovný. Další kinetická věc, asi přes 5 metrů vysoká, ten pták má přes 3 metry rozpětí, jmenuje se to Free Francis. Slabý vánek se s tím pohrává, takže se to otáčí a přitom to nesundá uragán. Je to díky tomu vyvážení, díky tomu, jak ta plastika nahoře je těžká a díky uložení. Tohle to je moje osobní podsta Karlu Neprašovi, obraz 60x40, jmenuje se to Recyklace. Támhle v těch maznicích, tak v tom jednom je schovaný brufen a v tom druhém tráva a ukradli to, prosím vás, v Itálii pořadatelé bienále humoru v Tolentínu. Další obraz, 1,40 m vysoký, zhruba 1,50 m, nevím, padák v životní velikosti, zde se autor pravděpodobně vyrovnává s otázkou konečnosti. Nevím, co přijde dál, obrazy už to asi nebudou. Jo, jdete si takhle podílně a tam seberete torzo pozounu, seberete torzo nějaký figurální plastiky, torzo nějaký abstraktní plastiky, co vám tam zbylo, torzo tamhle ze zvířat, jo, nějaký parůžky a ona z toho vznikne takováhle pěkná vázička. Omluvenka taky vlastně, ale jmenuje se to jinak. Tohle je vlastně podobný přístup, stará singrovka, a je z toho lampička. Ono v těchto věcech užitejch je to takový můj jako přístup k fenoménu ready-made. Akorát, že prostě ty věci předělávám asi trošku víc, než je zvykem. Tohle to je podobná věc, užitá věc, věšák. Vidíte zase kus figury, který jsem si tam někde svařil, kus nějaký traverzy, nějaký ten šroub, moje šála a kus jelena.
On se tak vyčítal, kouká po tom parohu, visí to u mě doma, no, tak já nevím, co bych k tomu jako dál řekl. Tohle to zase ten fenomén trošku jako toho ready-madeu, vidíte krásný mlýnek Moravě. A tady jsem se jako potřeboval vyjádřit k otázce genderu. A jmenuje se to gender, samozřejmě. Asi já jsem metr vysoká věc, taková prostě to. Tohle je zajímavá věc, to sklo má 3 cm na dloužku, 120 na 80, takže ono je to poměrně těžký. Mě tady bavilo to propojení těch materiálů. Jmenuje se to čtenář Kafky, v tom skle je vytištěný originál text Kafkova zámku, který toho čtenáře takhle pohltil. Další kombinace materiálů, domácí vinotéka, já tomu říkám stojan na pistole, tady bych vás upozornil na to, je to teda jednak 2 metry vysoký a jednak byla hroznej jako fuška, ty obaly prázdný, kvůli té fotce vyprázdnit, jako to vám řeknu, ono to bylo jako termínově trošku jako napnutý, tak toto. Tohle to prosím vás, to znáte určitě mnozí, že? Tamhle vidím pána, určitě to zná. To je Great Theater, to zná i s malým kašpárkem, znáte to, že jo? Tady kluci možná taky, no. Prapovodně to byl nějaký sloup k něčemu, zase je to asi 1,40 m vysoký, no a já jsem si to takhle přetvořil. Tohle to zdánlivě je na stejný téma, ale není. Tohle to prosím vás se jmenuje Ego a úplně prapůvodně, což je na tom zajímavý, to měla být taková malá reminiscence na Šturzova Raněného. Akorát se mi to takhle během realizace jako zvrtlo. No. A tady jsme zpátky u té informovanosti, tohleto zátiší najdete u nás doma v kuchyni, s těmahle těma výmluvnýma symbolama, že jo? Takže si myslím, že moje děti nedostatkem informací netrpí a myslím si, že zůstávají optimisty. Děkuju za pozornost.